Krásný dobrý čtvrteční podvečer. Já vás tady všechny zdravím. Jsem tady já, Lucie, a se mnou je tady Klára. Přátelé, já než vám řeknu pravidla soutěže, v tuto chvíli já chci vědět, jaké české město hledáme, které má v sobě ukryto písmeno O. Jestliže mi to řeknete, máte 500 korun a já vám teda s dovolením řeknu něco k pravidlům. Linka 909 90 90 90 nebo 0900 700 707 je od prvního okamžiku spoplatněna po celou dobu spojení a bude vám účtována částka 90 korun za minutu. Během čekání na spojení do studia máte možnost využít našich služeb. Další možností volající je přepojit nad poradkyně s tlačítkem číslo 1, které jsou připraveny na svém telefonu. Volající na naši linku, který zvolí možnost přepojení do studia, je přepojen na základě pořadí, ve kterém jste se dovolali. Je-li vás zájemců o tu hru více, je přepojen pouze jeden z vás a to je ten nejrychlejší. Tak, přátelé, první hra hráme české město, které obsahuje písmeno O jako Oldřich. A máte to za 500 korun, takže pojďte mi tady s prvním tipem, pojďte mi říct, jaké to město to v tuto chvíli bude. Vy víte, že těch měst máme spoustu v České republice, takže pojďte mi říct, jaké to písmeno, nebo vlastně jaké to město to je, jaké město to bude za 500 korun. Takže budu tady mít prvního z vás, kdo je schopen mi to říct, takže pojďte, ať je to třeba to výherní, co já si myslím. Tak, přátelé, honem. Tak, halo, halo, krásný dobrý podvečer, já vás zdravím a dejte mi tip, jaké to město to může být? Ostrava. Ostrava. Režie, je to tak? Ostrava je výborně, tak. Tak, Ostrava. Takže které další město? Kdo z vás tady bude další jako výherce? Ostrava byla správně. Kdo mi dá další odpověď? Honem, za 500 korun. Město na O. Máme spoustu těch měst, takže každý dneska vyhrává. Kdo mi to řekne právě teď v tuto chvíli? Honem. Já se to nemusím posunout. Aha, ale... No. Tak, přátelé, je tady písmenko O, jaké to O to bude. Já tady mám trošičku malý technický problém, ale my to spolu vyřešíme. Je to dobrý? No, každopádně hledáme písmeno, se mi tady smějou, víte? Hledáme město, které obsahuje písmeno O, takže honem, kdo tady bude v tuto chvíli další, kdo mi v tuto chvíli dá další odpověď? Byla tady Ostrava, jaké to město tady zazní jako další? Za 500 korun, kdo mi dá další město, kdo mi to další řekne, má 500 korun. Já myslím, v tuto chvíli nemáte co ztratit, jsou tady jenom a jenom výhry pro vás, takže jaké to město bude další? Honem, české město na písmeno O. Byla tady Ostrava, tak co ještě, jaké to město je? Přátelé, máte spoustu. Halo, halo, překrásný dobrý večer. Jaké další město máme? Brno. Brno. No je to Brno. Výborně, výborně, výborně. Tak, píšu vedle Brno. Tak, já doufám, že je to v pořádku. Tak, přátelé, teďka v tuto chvíli potřebuju, abyste mi řekli město, které bude obsahovat dvakrát O. Takže přátelé, jedno české město, které obsahuje dvakrát O, honem. A v případě, že mi to řeknete právě teď, máte 500 korun, takže kdo tady bude další? Honem, vemte si mapu, vemte si internet, ale myslím si, že to je jednoduché. Tak honem, kdo tady bude právě teďka se mnou? Pravda, je to trošku složitější, než hledat s jedním O město, ale pořád je to aktuální, pořád to jde. Takže kdo tady bude teďka? Které české město obsahuje dvakrát O? Kdo mi to řekne? Za 500 korun právě teď. Nic nestrácíte dneska. Tak honem. Kdo tady bude se mnou? 909 90 90 90 nebo 0900 700 707. Tak přátelé, nikdo z vás neví? Nikdo z vás neví v tuto chvíli české město, které obsahuje dvakrát písmenko O. Kdo je schopen mi to říci? Vemte si mapy, já nevím, automapy, vemte si internet, klidně se poraďte s kýmkoliv. A víte co? V kterém městě bydlíte? Obsahuje to vaše město dvakrát písmeno O?
Takže jestliže obsahuje to vaše město dvakrát písmeno O, já vás potřebuji, ať mi to tady zazní. A v tu chvíli, kdy mi to tady zazní, tak vy máte 500 korun. Takže kdo to bude v tuto chvíli právě teď? Písmeno, tam máme dvakrát, je to písmeno O. Jaké další město to bude? Kdo tady bude se mnou? Kdo je schopen mi to říci? Které české město obsahuje dvakrát písmeno O? Kdo tady bude se mnou? No, halo, halo, překrásný dobrý podvečer. Jaké město pro mě máte? Chomutov. Prosím? Chomutov. Chomutov, výborně. Výborně, Chomutov, máte 500 korun, výborně. Chomutov, tak. Tak, přátelé, výborně. Víte co? Když jste tak dobří, já v tuto chvíli chci, abyste mi řekli město, které bude obsahovat třikrát O. Takže které město bude obsahovat třikrát O? Zase je to, přátelé, české město. Tak. Tak, víte co? A protože už to máme složitější, protože teďka už to bude opravdu komplikované, tak já vám tu nabídku zvýším v tuto chvíli na 1000 korun. 1000 korun za 3 O. Takže kdo to bude? 1000 korun, kdo mi tady dá město, které má 3 O? Honem. 1000, zvýšili jsme to samozřejmě, protože to bylo jednoduché, teďka už je to složitější, ale snad mi to někdo dá, snad mi někdo řekne. Takže přátelé, jestliže víte, jedno české město, které obsahuje třikrát písmeno O, tak potřebuju, ať mi to tady zazní právě v tuto chvíli, právě teď. Takže kdo tady bude se mnou? No tak honem, ale nečekáme, nečekáme. Máte jistou víru? Najde se někdo, kdo mi řekne město? Třikrát O. Ne, že mi řeknete jakékoliv město, ne, že mi tady zazní Pardubice, to nemůžou být, samozřejmě. Musí to být město, které obsahuje třikrát písmeno O, jako Olek. Tak honem. Kdo tady bude právě se mnou? Už jsme rozdali výhry dneska několik, takže v tuto chvíli, kdo mi řekne město české, které obsahuje třikrát O? Dobře, třikrát O. Víte co, já vám ještě přidám. Já vám tuto chvíli přidám a já vám tu částku navyšuju na 1500 Kč. 1500 korun. Ale honem, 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 honem. Já myslím, že ta hra je super. Já myslím, že je super, že chceme dneska rozdávat výhry, chci rozdávat výhry. Ale přátelé, chyťte se té šance, chyťte se té příležitosti, jelikož za chviličku se můžeme přesunout, ale v tuto chvíli hrajem. Takže jaké to město ještě je? Ješkovi oči, tak já nevím, vemte, je ten třeba zeměpis nebo nějaký atlas. Dobře, 2000 korun. 2000 korun právě teď. Kdo mi to řekne, to české město? Město, které obsahuje třikrát písmeno O. Je to město české, možná, že je hezké. To já nevím, to já vůbec nevím. Tak honem. Poraďte se, máte velkou výhodu, vemte si encyklopedie, vemte si, já nevím, chtěla jsem říct kroniku, ale to asi těžko. Takže které to město, klidně použijte internet, není to zakázané, já vás nevidím, takže to zakázané není. Víte co, dobře, potřebuju vás tady teď, takže 2500 korun. 2500 korun. No takže co by to mohlo být, má už pro mě někdo řešení, ví to? Přátelé, nevzdávejte to, nevzdávejte to. Byli jste šikovní a potřebuji, jste šikovní i teďka v tuto chvíli. Jedno o vám nedělalo problém, dvě už trošičku, já vím, že ty tři jsou těžké, ale potřebuju vědět, které české město má, ukrývá v sobě třikrát písmeno O. Budu tady někoho mít a jestliže tady někoho budu mít, tak já jsem schopná vám dát 3000 korun. Takže za jedno O máte 1000, dívejte. O. Takže za jedno O máte 1000, takže honem. Město, které obsahuje třikrát písmeno O. Třikrát O. Tak přátelé, mám vám tady přilepit, to vidíte? Já vám to normálně dám tady, třikrát O. Máte za jedno, další město, další. 1000 a třetí. Tak, přátelé, 3000 korun, jedno české město a musí obsahovat písmeno O.
Oho, to bylo pro mě. Ano, jsem kreativní, já to vím, děkuji. Doma vyrábím, žehlím, peru, vařím, peču. Ideální. Tak, přátelé, pojďme na to ale svrhnout. Soustřeďte se, řekněte mi to. Které to město by to mohlo být? No honem, ale já tady nemůžu čekat dále, nemůžu čekat dále. Ta hra mě baví, já doufám, že baví i vás, že je skvěle zvolena, ale potřebuji, aby mi tady zazněla odpověď, jaké to české město to bude. 3 500 korun. 3 500 korun. Tak honem. Tři tisíce pětset, takže kdo tady bude se mnou? Honem. 909 90 90 90 z České republiky. A jestliže voláte ze Slovenska, je to 0900 700 707. Takže už někdo ví, už mi to někdo řekne v tuto chvíli, jak to bude znít. Máte tady 3 500 korun. Kdo z vás to bude? Nenechte si to ujít, jestliže to víte, nenechte se předvolat. Každou chvilinku tady může být někdo před váma, může být rychlejší a to znamená co? Že vám to vyfoukne všechno. To my chceme jenom vás. Víte co? Dobře. 4 000 korun, přidávám další tisícovku. 4 000 korun. Pro koho? Tak přátelé, pojďte už. 4 000 korun za jedno české město. A jakmile je vyhrajete, můžete se klidně do toho města vydat, já nevím, na dovolenou, podívat se na naši krásnou historii. No tak honem. Třeba z toho města právě vy pocházíte, třeba právě vy z toho města jste. Ale z kterého? To je otázka, to je drama, že? Co by to asi tak mohlo být? Já vím, že to je těžší, ale prostě jinak se k tomu nedostaneme, k tomu závěru. Musíte mi to vyluštit. Tak kdo z vás tady bude se mnou? Máte 4 000 ve hře. Ježko, je vočit se koukám, co mi to dělali s vlasama dneska. Jak mi to stojí, ty vlasy? Tak přátelé, pojďme. 4 000 korun pro koho budou? Znovu vám říkám, jestli děti mají atlasy. Zkuste. Přátelé, pojďte si pro ty peníze. Já vám nabídnu 4 500 korun. 4 500. 4 500. Tak už se snažte, to už za tu snahu trošičku stojí. Zkuste zauvažovat. Možná, že jste tam byli, já nevím, na prvním rande, možná, že jste tam měli svatbu v tom městě, žijete tam možná, nebo možná to město je nějak proslulé, kdo ví. Využijte všechny možnosti, jak se dopídit k tomu správnému cíli, k tomu správnému závěru, jak to město bude znít. Město české, které má v sobě ukryto, nebo obsahuje 3x písmeno O. Jaké to město to bude? Tak honem, bude tady se mnou někdo, ať se můžeme popojit dále zase, pojďme. Pojďme do toho, Češi, pojďme do toho. A Slováci taky, samozřejmě. Já tady zkouším na vás takové srandičky, ale já už vás rozptilovat nebudu. Já chci, abyste mi tady řekli město, tak honem, jaké to město to bude znít? Tak víte to někdo? Tam vidím, že Honzík duma, jestli to je tak nebo není. Tak pojďte, pojďte mi to říct, jestli jste si 100% jistí. Kde je problém? Kde je problém? Já tady mám pro vás nachystanou výhru v podobě 4 500 korun, ale problém je, že nevím, komu to dám. Nemám to komu zatím předat. Takže kdo tady bude se mnou právě teď, právě v tuto chvíli? Nikdo neví. Opravdu nikdo z vás neví, jak by to jedno české město mohlo znít. Město, které obsahuje 3x písmeno O. Já tomu nevěřím, že by to nikdo nevěděl. Já tomu nevěřím. Využijte nějakou pomůcku, využijte, já nevím, jestli třeba Ježkovi oči, co když jste třeba ti zeměpisáři teďka nás koukají, pan učitel zeměpisu, no, pane učiteli, vy byste to vidět měl, si myslím, ale teda. Vy byste to vidět měl. Tak kdo tady bude se mnou? Za 4 500 korun? Bude se mi na mě někdo snažit? Nevzdávejte to, nevzdávejte to.
Děte pro děti. Děti jsou chytré, my jsme taky chytří, my víme, my dospělí až moc někdy, to si budeme vykládat. Ale děti mají ve škole zeměpis, takže si myslím, že ty budou fantastické, že jim to problém možná dělat nebude, ale možná taky ano. Tak přátelé, pojďme, než si přejdeme na další hru, nechci přejít, ta se mi totiž líbí. Víte co, dobře, poslední nabídka, já vám to zaokrouhlím na rovných 5 000 korun. 5 000, tady vám ještě přidám, mám další. Ojojoj, už mi to tady padá, už mi to tady lítá, asi to chce k vám. Takže 5 000 korun. Takže kdo tady bude právě teď, právě v tuto chvíli, v tento moment? Za 5 000 korun. Huhu, ano, to my jásáme, ale já chci někomu jásat. Já tady nechci jásat jenom tak do větru si povídat, to mě nebaví totiž. Já si chci povídat s někým, takže kdo v tuto chvíli tady bude nejrychleji a řekne mi to. Jak zní české město, které obsahuje 3x písmeno O? No přátelé, to nemyslíte vážně, já potřebuji jenom jedno město, které obsahuje 3x písmeno O. Jestliže jste našli ještě nějaké to město, které má jedno to O nebo dvě, tak to už jsme pominuli. To je sice fantastické, ale potřebuju teďka opravdu město, aby vám bylo uznáno, které obsahuje 3x písmeno O za 5 000 korun. Kdo tady bude právě teď v tuto chvíli? Jeden z vás, takže jak bude znít správná odpověď? Opravdu to nikdo neví, nikdo to netuší, jak zní naše české město. Nemůžu vám dát napovědu, za prvé nevím a za druhé nevím, co bych vám dala ani za napovědu, to už to nejde. Tato to musíte opravdu si postačit vlastníma silama a přijít si na to sami. Já vím, že to je asi složité určitě teďka, že to bylo jednodušší, ale myslím si, že ta odměna v podobě 5 000 korun, že je opravdu adekvátní k tomu, že to máte prostě vyvážené, tu vaši snahu odměníme 5 000. Já si myslím, že to je fantastická nabídka, takže pojďte mi to tady říct. Jestliže už někdo víte, potřebuji, ať mi to zazní právě tady, právě teď. Takže přátelé, 5 000 a jedno město, kdo tady bude právě teď? Tak koho tady budu mít? Dobře, víte co? Já vám ještě nabídnu. V tuto chvíli vám nabízím 5 500 korun. 5 500. Já potřebuju tu cenu někomu předat. Nevzdávejte to. To, že je to těžké, neznamená, že by to bylo nemožné. Všechno má své řešení. Takže jeden z vás za 5 500 korun. Kdo z vás to bude v tuto chvíli právě teď? Tak honem. Nebudu tady věčně. Víte co, všechno má svůj začátek, všechno má svůj konec. Co si budeme vykládat? Začali jsme, ale nechtějte po mně, abych to ukončila, aby tady opravdu zůstala ta výhra a vy jste neměli nic, to mi přece přátelé nemůžete udělat. Takže kdo z vás má zájem vyhrát dneska 5 500, potřebuju, ať mi to tady zazní právě, teď právě v tuto chvíli, dříve, než se s váma rozloučím, než to ukončím. Tak honem, jeden z vás a 5 500 káče. Kdo to bude? No. Běží vám čas. Každou chvíli vám opravdu můžu ukázat řešení, ale to by znamenalo, že jste nic nedostali. Takže zkuste se ještě snažit. Zapojte všechny vaše mozkové buňky, ať to zazní správně tak, jak to má být. Jak bude znít odpověď? Kdo mi to řekne? Tak co, radíte se, vymýšlíte, jaké to město by to mohlo být?
Tak je to české město. Takže jestli vám vyšel nějaký Stockholmo, tak zaprvé to není Stockholmo, zaprvé je to Stockholm a to by vám neuznali. Třikrát tam musí to obít a musí to být české město. Přátelé, jestliže to víte, já potřebuju, ať jste opravdu nejrychlejší. Nenechte se nikým jiným předvolat. Každou chvíli tady můžete být u mě ve studiu, každou chvíli tady může zaznít ta správná odpověď, kterou já hledám, kterou já chci slyšet. Je jenom na vás, kdo mi to řekne, jak vy se s tím poperete. Dejte si pozor, že vás opravdu nikdo nepředvolá. Takže v tuto chvíli chci znát odpověď. Řekne mi někdo to správné město, nebo to město, které obsahuje třikrát písmeno O. Tak co to bude? No, existovat musí. Existovat musí, to každopádně, protože kdyby neexistovalo, tak prostě bychom to tady neměli. Nemohla bych vám to takhle dát. Takže existuje 100%. Ale jak se jmenuje? Nebo jaké je to město? Jaké město vás napadá? Je to jedno z těch měst, které si myslíte, že by to mohlo být? Tak pojďte mi to říct. Za 5,5 tisíce? Já si myslím, že to je super. Tak, kdo tady bude se mnou? Doumejte, vymýšlejte, ale rychle. Jelikož se vám krátí čas na to, aby tady zazněla správná odpověď. To je poslední příležitost. Ta cena je opravdu vyvážená tomu vašemu nějakému úsilí. Takže jestliže teďka už znáte, teďka už víte, nenechte, aby vás předvolal opravdu někdo jiný a vyhrál tu částku zrovna on. Takže pojďte mi to říct, ať mi to tady zazní správně. Nebo správně. A tady zazní prostě jedno město, které má v sobě obsaženo třikrát písmeno O. Jaké to město to může být? No. Už to víte? Já potřebuju jednoho z vás, já potřebuju jednoho výherce této soutěže. Kde je můj výherce? Za 5,5 tisíce korun. Kde je jeden z vás? Kdo mi to řekne? Jedno jediné město. Já nic víc od vás nechci. Pouze město. Pojďte, přátelé, ať se posuneme dál, protože opravdu vám běží čas. Každou chvíli tady někdo může být se mnou. Každou chvíli se mi tady může ozvat město, které má v sobě třikrát písmeno O. Tak já předpokládám, doufám, že to budete teda vy. Kde mám vítěze? Je to tak strašně složité, že prostě nenapadá vás vůbec žádné město, nenašli jste na mapě žádné město. Já vám opravdu doporučuji, vemte si mapu, vemte si internet, vemte si děti k sobě, ať vám opravdu pomůžou, poradí. Já si myslím, že není možné, aby jsme se nedopídili do toho cíle teda. No a jestli si teďka říkáte, Ježkovi zraky, teď já nemám mapu a já nemám ani internet, no tak přátelé, zavzpomínejte. Pět a půl tisíce. No. Tak kdo mi dá odpověď? Správnou. Kdo mi dá město, které obsahuje třikrát písmeno O? Kdo to bude? Ha,
Pamela. Přátelé, já potřebuji opravdu jednoho z vás, takže řekněte mi teďka, máte to řešení, nebo napadlo vás teda za tu dobu, co jsem tady něco, napadlo vás nějaké to město, které by obsahovalo v sobě, nebo v sobě, které by obsahovalo třikrát to písmeno O? Řekne mi to teda někdo z vás? Protože jestliže mi to někdo neřekne, tak já prostě tu hru ukončím a můžeme se přesunout dále. Ale jakmile to uděláme, tak je možné, že ta hra bude těžší, ale co je garantováno, že bude za 500. Jo, teďka mi to režie řekla. Tak honem, takže teďka 5500 pro jednoho z vás a jedno české město. Chci vidět, jaké české město máte na mysli, jaké to české město máte na jazyku, jaké to české město na O, nebo třikrát obsahující O, my tady teďka v tuto chvíli zazní. Jestliže to víte, potřebujete jste moc tady právě teď. Máme zkrácené vysílání, takže to znamená, je to pro vás, vy máte poslední šance. A jestliže to víte, tak potřebuju, ať mi to zazní právě teď. 909 90 90 90 nebo 0900 707. Takže kdo se mi tady ozve? Budu tady někoho mít, jednoho z vás. Pojďte si udělat ten čtvrteční večer krásnější. S tím, že vyhrajete 5500 korun. Přátelé, komu se to dneska nehodí? Já myslím, že ta motivace najít to město je hodně vysoká teda. Já si teďka na gauči jako vy, tak asi možná běžím i do knihkupectví pro Tmapu, ať zjistím to české město. Takže kdo je schopen mi to dát, kdo mi to řekne, jak zní české město? Třikrát obsahující písmeno O, jaká otakárek. Koho tady budu mít? Nemůžeme čekat věčně, já vás varuju, nemůžeme čekat bohužel věčně. Všechno má svůj začátek, všechno má svůj konec. Takže neříkejte mi, že nevíte prostě, že vás nic nenapadlo, že jste prostě nenašli. No to mi neříkejte. Máte malinkatou chvíličku, aby tady to zaznění, aby tady to řešení zaznělo, aby tady zaznělo jedno město, v kterém městě bydlíte. Tak třeba je to to vaše město, jestliže obsahuje třeba písmeno O, proč by to nemohlo být? Tak pojďte si tady pro těch 5500 korun, jeden jediný z vás. Kdo tady bude se mnou? Za 5500. Takže poslední vteřinky vám běží k tomu, aby tady zazněla správná odpověď. Za malou chvíličku se s váma rozloučím a popřeju vám krásný čtvrtek, ale v tuto chvíli máte ještě šanci na výhru. V tuto chvíli, pokud vidíte na obrazovce tu hru, pokud vidíte, že běží, pokud jste neslyšeli tady u mě někoho ve studiu, kdo by mi řekl správnou odpověď, máte stále všichni stejnou šanci. Teďka záleží pouze jenom na vás, kdo bude ten nejrychlejší a kdo mi bude schopen dát tu správnou odpověď právě teď a tady. Takže kdo z vás to bude? No, takže přátelé, kdo z vás to bude, se ptám. Chcete, já nevím, chcete časomíru, nebo chcete to? Nenuťte mě do toho. Řekla jsem vám znovu, že opravdu to dneska bude hodně rychle a hodně krátké. Takže kdo tady bude se mnou? 909 90 90 90 nebo 0900 707. Koho tady uslyším? Jaký hlásek jako koní pásek? Kdo zde bude se mnou? No nevykládejte, že to nikdo nenašel, že to nikdo nenajde, nebo nenašel. No samozřejmě nenašel. Nebo našel někdo to město, nějaké město, co obsahuje třikrát písmeno O. Kdo tady bude se mnou? Ježkovi v oči, tak se snažte trošičku. Kapičku se mi snažte, není to nemožné přece. Dejte hlavy dohromady. Je večer, všichni jste teďka doma, máte krásnou rodinou pohodu, předpokládám. A pokud ne, tak si ji vytvořte. A dejte hlavy dohromady. Jak by to mohlo být? Poslední šance k tomu mi říct, poslední vteřinky vám běží k tomu mi říct správnou odpověď. Jak ta odpověď bude znít? Město. Město, které obsahuje třikrát písmeno O. Je to české město. Takže nikdo nechce 5500 korun, nebo budu tady někoho mít, kdo mi to řekne. Jeden jediný z vás. Kdo mi to řekne? Za 5500. No?
Tak nenechávejte mě tady samotnou, to snad není možné tohleto. Nenechávejte mě tady samotnou, nenechávejte mě tady s těma penězma, protože jak já vidím penízky, tak já bych je vzala a šla koupit něco. Třeba jídlo. Takže přátelé, vy je vidíte taky ty penízky, 5 500 korun, já jsem zvědavá, komu je předáme, kdo dneska bude tím výhercem, kdo bude tím vítězem, kdo z vás to bude. No, takže budu tady teďka někoho mít. Kdo tady bude se mnou? Máte poslední vteřinky mi říct, jak bude znít město, které obsahuje 3 písmena O. Poslední šanci, 5 500 korun pro jednoho z vás. Za malý okamžik ta šance tady nebude. Takže teď, pokud znáte, teď, pokud víte, já potřebuji, ať mi to tady zazní u mě ve studiu. Jedno české město, obsahující 3x písmeno O. 909 90 90 90 nebo 0900 700 707. Kdo z vás tady bude se mnou právě teď? Za malý okamžik tady tu šanci mít nebudete. Já tady za malý okamžik nebudu. Já vám můžu garantovat, že tady nebudu. Já jsem tady právě teď a tady stejně jako tato hra. Vy jste neslyšeli nikoho tady něco říct. Neslyšeli jste, že by tady zazněla odpověď, takže já to chci od vás. Od vás, kteří vy chcete tu částku, aby tady ta odpověď zazněla právě teď. 5 500 korun a jeden z vás. Kdo to bude? Našli jste... Našli jste na internetu třeba honem, najděte si město české obsahující 3x písmeno O, nebo z hlavy, řekněte mi. Třeba v tom městě žijete v nějakém, nebo jste tam, já nevím, pořádali nějakou oslavu, nějakou akci, byli jste tam na výlet, jak se město jmenuje, které obsahuje 3x písmeno O. Je to české město. Tak jak bude znít? Jak bude znít? Přátelé, právě teď, právě v tuto chvíli, jak bude znít české město? Které město obsahuje písmeno O? Které to město to bude? Honem, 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 hledejte, co by to mohlo být. To by to mohlo být, máte poslední vteřinky, abyste mi tady zazněli. Jenom na vás, kdo bude ten nejrychlejší, vytoči telefonní číslo sem ke mně do studia a zadá mi odpověď. České město obsahující 3x písmeno O za 5500 korun. 909 90 90 90 nebo 0900 700 707. Koho tady teďka v tuto chvíli přivítám? Za malou chviličku se s váma budu loučit, ale v tuto chvíli máte šanci. Kdo tu šanci uchopí? Kdo tu příležitost chytne za pače si nepustí, jak se říká? Jaké město obsahuje písmeno O? Tak samozřejmě, že on obsahuje jiné písmena, že to není jenom město O, že by se jmenovalo. To může být město, které obsahuje ta písmena. Tak jak bude znít? No, tak já nevím, na co tady čekám. Jestli mi to někdo řekne, nebo neřekne, nebo nemáte zájem. Já myslím, že ta motivace je obrovská, že opravdu máte tam 5 500 korun a myslím si, že není teda na čím váhat. Takže kdo mi to řekne za 5 500 Kč? Máte poslední šanci. Máte poslední šanci. Velmi blízko máme konec. Pojďte mi říct, jak bude znít správná odpověď, nebo správná odpověď. Pojďte mi říct jedno město, které 3x bude obsahovat písmenko O. Jaké to město to bude?
Za 5500 korun, to je neuvěřitelné. Do toho města si klidně potom můžete udělat výlet, přátelé, ale právě teď, právě v tuto chvíli chci, ať mi to tady zazní. Jeden jediný z vás, za malý okamžik, tady ta hra nebude, nebudu tady ani já. Ale v tuto chvíli máte ještě šanci říct mi správnou odpověď. Jak ta odpověď bude znít? Za 5500. Nevzdávejte to, nevzdávejte to. Ještě hledejte, jestli jste u mapy, tak ještě rychle hledejte. Tak konec. Konec hry, takže přátelé, my tady máme konec hry. Ale, potřebuji řešení. Honem, teď hned. Jak bude znít české město, obsahující třikrát písmeno? Přátelé, pojďte mi to říct, než prostě to tady ukončím. Je tady konec hry a potřebuji řešení, ať mi tady zazní správně, ať se můžeme posunout dále. Takže jestliže víte, 909 90 90 99 z České republiky a jestliže voláte ze Slovenska, je to 0900 700 707. Já jsem vám říkala, že to bude krátké, já jsem vám říkala, že vás potřebuju hned, já jsem vám říkala, že nemám čas tady ztrácet čas, že opravdu je zkrácená verze. Takže kdo tady bude právě teď? Právě teď v tuto chvíli, protože nastává konec pořadu. Konec pořadu, takže tato hra, touto hrou ten dnešní pořad končíme, ta dnešní show končí a já potřebuju znát vítěze teďka. Vítěze jednoho z vás, přátelé, pokud jste celou dobu váhali, pokud jste, takže 10 finálových momentů, 10 konečných momentů, víc času už nemáte, v tuto chvíli to vidíte, takže jestliže víte, jestliže jste celou dobu váhali, řešili, hledali, to je v pořádku, ale v tuto chvíli potřebuji, mi to tady zazní, protože máte posledních 10 momentů na to, aby tady zazněla ta správná odpověď. 9 posledních momentů. Z České republiky voláte 909 90 90 90 ze Slovenska 0900 700 707. Takže 9 posledních momentů. Kdo tady bude se mnou? Jak bude znít ta odpověď? Máte 8 momentů. Jak bude znít to jedno české město, které v sobě obsahuje třikrát písmeno O? To je finální, definitivní hra. 7 posledních momentů, definitivně poslední hra, dnešní šance na výhru, tak definitivně poslední. Takže 5500 korun bude mít svého majitele, bude tady někdo, kdo si to zaslouží, bude tady někdo, kdo je schopen mi dát tu správnou odpověď za 5500 korun. Kdo mi dá jedno české město, které obsahuje písmeno O třikrát? 6 posledních momentů. Tak, 6 posledních momentů, více času už na to mít nebudeme. Žádná další hra vás dneska nečeká. Toto je definitivně hra poslední a já nemám svého vítěze. Budu mít tady někoho, kdo je schopen měřit české město, které obsahuje třikrát písmeno O. Teď nebo nikdy. Za malý okamžik tady ta hra nebude, já se s váma rozloučím. Ale v tuto chvíli máte 5 momentů, a já potřebuju znát správné řešení. Jedno jediné české město, které obsahuje třikrát písmeno O. Takže kdo byl tak dobrý? Kdo si nechal tak záležet, že prostě opravdu uchopil tu mapu, uchopil nějaký deník, nějakou kroniku, otevřel internet a je schopen mi říct si správnou odpověď. Jedno české město za 5500. Kdo tady bude se mnou? Právě teď, v tuto chvíli, teď. Nemáte víc času, už nehledejte. Myslím si, že to město byste už ani nenašli, ale pokud vás teďka nějak rychle napadlo v hlavě, které to město potom mohlo být, máte 4 poslední momenty, tak pojďte mi to říct právě tady, právě v tuto chvíli. Máte poslední 4 momentky k tomu, aby tady zazněla správná odpověď. Jak ta odpověď bude znít? Kdo mi to řekne? Kdo mi to řekne správně? Jaká ta odpověď bude? V případě, že mi dáte to město, které má 3 O, ne, že mi tady řeknete Opava třeba, to by bylo špatně. 3 O, poslední šance, kdo tady bude se mnou? Poslední momenty k tomu, abyste měli 5500 doma právě a jenom vy. Kdo je schopen mi říci jedno české město, které obsahuje třikrát písmeno O za 5500 korun? Kdo je tak dobrý? 5500 pro jednoho z vás, zatím momentálně nemáme výherce, nemáme majitele. 3 momenty, my nemáme zatím komu tu částku předat. Kdo z vás to bude?
Takže uchopte telefon rychle, telefonní sluchátko, telefonní mobil, nebo telefonní mobil. Mobil, vytočte číslo sem ke mně 909 90 90 90 nebo 0900 707 a pojďte mi říct tu správnou odpověď. To je jedno české město, které obsahuje třikrát písmeno O. Jaké to město to bylo? Jaké to město to je? Kdo z vás vyhraje 5500? Kdo mi dá ten správný tip? Jeden jediný z vás. Připadám si tady jako na aukci. Oh, tak, tři momenty. Tak, přátelé, kdo tady bude se mnou? Na dražbě jsem chtěla říct, no. Dva momenty. Dva momenty vás dělí od toho být vítězem té částky 5500. Právě vy. Takže jestliže jste váhali, jestliže jste nějak řešili, jestli ano, ne, jestliže jste si mysleli, že tam je mít třeba těch O, a teďka už víte definitivně, že máte město, které má třikrát O, my jsme ve finále a já potřebuju, aby mi tady to město zaznělo. A v případě, že vy budete opravdu ten nejrychlejší, ti nejrychlejší, tak vyhráváte garantovanou částku 5500 korun. Kdo z vás to bude? Jeden jediný právě teď. Jeden jediný v tuto chvíli. Já čekám jenom, až se mi tady ozve, nebo až se mi tady ozve hlásek se správnou odpovědí s jedním českým městem, které obsahovalo třikrát písmeno O. Jak bude znít? Protože tady máte jeden poslední moment. Jeden poslední moment. Tak malý kousek vás dělí od toho finále. Tak malý kousek vás dělí od toho, abyste tími výherci byli právě vy. Takže kdo z vás to bude? Kdo je schopen mi říct správné řešení? Kdo našel to české město, které obsahuje třikrát to písmeno O? Kdo je schopen mi to říct? Jestliže to víte, tak potřebuje mi to opravdu zaznít tady. 909 90 90 90 nebo 0900 700 707. Kdo tady bude nejrychleji, vyhrává 5500 korun. Právě v tuto chvíli, právě teď. Takže přátelé, na nic jiného nečekám, než na jednoho z vás. Kdo z vás to bude? Kdo to našel? Nebo kdo to našel? Kdo? No, dá se říct, kdo to našel. Tak honem, jedno město. České, české vás upozorňuji. Ne, že mi tady zazně nějaké město, které já ani neznám. Takže české město, možná bylo velké, možná bylo malé, kdo ví. Hlavně prosím vás pěkně, musí obsahovat třikrát písmeno O, protože bez toho prostě by to nešlo. Za 5500. Maličká vsetínka vás dělí od toho, abyste tady byli se mnou, abyste mi tady řekli správnou odpověď. Takže kdo tady bude se mnou a kdy tady zazní ta správná odpověď? To české město. Takže budu tady někoho mít, protože máte tady nula momentů v tuto chvíli. Nula. Nula. Takže zazvoní mi tady. Budu teďka tady někoho mít, kdo mi řekne správnou odpověď. Jeden z vás, nebo jedna z vás. Kdo to bude? Kdo mi řekne to správné řešení? Kdo mi řekne to správné město, které obsahovalo písmeno, nebo správné? To je jedno, co mi řeknete, ale prostě potřebuji město, které obsahuje třikrát písmeno O. A v případě, že to bude opravdu mít tři O, tak vy máte 5500 korun. Kdo to bude? Tak přátelé, já nevím. Budu tady někoho mít? Už čekám dlouho a no. Haló, krásný dobrý podvečer. Já vás zdravím a poprosím město. Je Katarína a je to Olomouc. Je to Olomouc. Vy máte 5500 korun. Já jsem zaslechla jméno, jste paní Katarína. Takže já vám, přátelé, gratuluju. No vidíte, že to šlo. Olomouc je krásná, takže teďka máte na to, abyste se tam podívala třeba na výlet, abyste si tam dala nějakou dobrou baštu, protože Olomouc je opravdu překrásná historická, takže všem doporučuji.
Tak, přátelé, všem vítězům gratuluju, jsem ráda, že jste se tady se mnou všichni zúčastnili. My se spolu zase uvidíme v nočním vysílání, jinak už si dávám dneska pauzu, už toho je dost. Mějte se krásně, mějte se úžasně, mějte se rádi, rozdávejte radost, lásku v duši všem, mějte se úžasně, mějte se hezky. Naschledanou.